Ahoj děti, strana nadepsaná hvězdičkou je zakončena čtvrtým cvičením. Prosím, přečtěte nahlas zadání. Zopakuji po vás. Nakresli svou rodinu. Takže každý budete kreslit svou rodinu a každý máte jinou rodinu, proto nemá asi význam, abychom řešení, čili ten nakreslený obrázek, porovnávali. Takže až ho nakreslíte, ten obrázek, tak to bylo poslední cvičení ve Slabikáři 2 a já vám děkuji za spolupráci a přeji, ať se vám ideálně daří.